Ahoj, vítejte u dalšího videa. Tohle bude trošku jiný video, než na který jste zvyklí. Já jsem totiž minulý týden vyrazil do Liberce za Manínou a Kubou do UN Meetup a trošku jsem je tam vyspovídal. No a o tom bude dnešní video. Já doufám, že vás bude bavit, doufám, že si z toho něco odnesete a jdeme na to. Jedeme s Babzinou a když už do Liberce, tak za kým jiným než za Kubou a Manínou do UN Meetup. Zderec, sranec. Manína. Tak jo, co máme dneska v plánu? To byla otázka. No. Tak jo, a dneska máme v plánu focení, jídlo a hlavně se budeme bavit o tom, jak si začít vydělávat právě focením. Germil, hlavně si nekupujte prostě ten, jako takový ten robotický vysavač, který jezdí doma sám prostě. Protože když se vám tam vysere pes, tak to máte pak roztáhný prostě po celých třeba 80 metrech čtverečních. Tak UN Meetup je vlastně náš takový společný projekt, který má zastřešovat něco jako focení, natáčení, grafiku. Částečně to do budoucna chceme udělat i rental prostě. Rádi bychom prostě pronajímali naše studio a tak nějak jako pomáhali lokálním creatorům tady jako tvořit něco víc, takže to je tak. A zaměřujeme se primárně asi na svatby a na eventy. Tak. Ale zároveň děláme i jako produktovky, jídlo a taky komerční srandy. Nechcem říct, že jsme úplně jako nějaká kreativní agentura, ale možná se tam postupem času bude směřovat, no, takže uvidíme. Ale, tak už můžu? No kde jsme teďka? U Insta stěny, u galerie Lázně. A fun fact o téhle Insta stěně je to, že dřív tím, že Liberec byl hodně takový textilní město, jako prostě textilový všechno, tak tohle je vlastně ty vzory, co se používaly. Tak to je art. Dražší, tak nás tam pozveš. Jak to? Takže margarita. Capricciosa. Capricciosa. Sedmička s vajíčkem. Sedmička a ty se dražka. My si chceme prosím objednat jednu capricciosu, jedna margarita, jedna sedmička s vajíčkem a jedno calzone. Ta klasická osmnáctka. Slyšet jenom ty. Ne. Já jsem si tady pro vás vypsal dneska pár otázek, jich pět, protože se to video asi bude jmenovat, jak jsem ho pojmenoval, pět tipů od UN Meetup. Hele, mě by zajímalo jako první, jak jste se vůbec dostali k párovým focením, proč vůbec párová a svatební focení a proč je ta práce s lidma, proč vás to baví možná a taky co byste doporučili někomu, kdo by chtěl začít vlastně se svatbama. Hodně komplexních otázek a odpověď nebude asi jako úplně jednoznačná, ale k focení jsme se dostali, já třeba konkrétně na střední škole, kdy mě to prostě bavilo a měli jsme předmět multimédia a tak nějak jsem se začal hrát. Klasicky jsem začal poznávat jako ty krásy toho fotoaparátu a jak to vlastně trošku funguje. Tady jsem začal fotit úplně všechno a ty bys to rád směřoval asi na to párový focení a takovýhle věci. Tak to jsme začali fotit až s postupem času, když jsme si uvědomili, že bychom chtěli zachycovat jako nějaký příběh a nějakou jako lásku třeba v rámci
v rámci toho lidského působení tady na zemi, že prostě někomu zdokumentuješ tu svatbu a je to pro ně jako důležitý den, nebo jim vyfotíš to párový focení, který pro ně pak jako v následujících letech může něco znamenat, no, takže. Seznámili jsme se vlastně přes tancování, my jsme každý tancovali jako standardní latinsko-americký tance a každý tancoval s někým jiným, ale vlastně jako právě jako jsme se začali bavit tím, že prostě každý měl svůj foťáček a každý jsme si to tahali jako na trénink a opět, jo, jako na co fotíš a co děláš a tak nějak jako jsme začali prostě chodit tyho fotit spolu. Klasicky jsem flexil, že úplně jsem měl 70Dčko prostě s výklopným displejem já úplně. Já měla Nikon 5100 a byl to úplně největší flex. Takhle jsme se poznali. Začalo nás to nějak spojovat a začali jsme fotit tak nějak všechno, co nám přišlo pod ruku. Klasicky se to nastartovalo tím, že někdo chtěl profilovku na Facebook nebo tak a byly to takový ty jako srandy, že si šel s kámošem a něco jsi mu vyfotil nebo s nějakou prostě kámojdou ze základky a tak. A pak se to nějak jako rozjelo, začali nás prostě poptávat i neznámí lidi a tam jsme si začali vlastně uvědomovat, že by stálo za to si jako za to říct nějaký peníze, protože jsme investovali poměrně dost peněz jako do techniky. Jsme úplně byli z toho nadšený úplně. Já vlastně jsem si své první peníze vydělal tím, že jsem dělal webíky a grafiku, tak jsem si vydělal na to 70Dčko a rodiče mi pak pomohli a koupili mi padinku od Canonu 1.4, no, tak to bylo super, no, takže tak. Možná ještě k těm jako svatbám vlastně jsme se k tomu dostali tak, že nás poptali prostě nějaký tvoje kámoše. To byla naše první svatba a právě pravda. Teď, když na to tak zpětně koukám, tak je to trošku jako, jako docela odvážný si jít jako nafotit prostě jen tak jako úplně poprvý svatbu sám. Protože jako je to docela, velká zodpovědnost. Je to fakt mega velká zodpovědnost, ale myslím si, že jsme byli z toho docela v čilu, díky tomu, že jsme byli dva. Jo, určitě. A tím to tak jako začalo a jakoby pro nás to je prostě ta jako hrozně velká síla v tom, že jsme jako dva. A je to jako dobrý, že prostě ten člověk tam není sám a není to tak špatný. Já jsem hlavně měl ještě jako jednu předchozí zkušenost focení svatby, to jsem byl jako úplně vykleplej, to všude spocený, husinu jsem z toho měl, ale nějak jsem to zvládl, docela se to povedlo a právě pak hnedka na to přišla poptávka od mojí kámošky, no, že se bude vdávat, tak první svatbu jsme fotili za 4000, jo. A fakt jako hustý, no, jako skvělá zkušenost, no. Vlastně opět se pamatuju, jak jsme se vrátili z té svatby a opět to bylo takový jako hrozně zlomový bod, že to bylo jako opět wow. Jo. Jako, a tam bylo jako, to bylo jako obzvlášť hrozně taková živá svatba, že jsme se úplně vrátili, úplně nabitý, taká jako energie. Taková přátelská atmosféra tam byla, no. A prostě. Fakt jako to bylo takový zlomový, že to bychom mohli dělat jako častěji, že to bylo jako super. A vůbec to jako nevznikalo s tím, jako za tím záměrem, že bychom za to chtěli prostě jako peníze, nebo že bychom prostě to vnímali jako nějakou práci do budoucna, ale spíš to přišlo tak jako přirozenou cestou, že jsme si něco trošku vydělali, pak jsme si koupili nový objektívek, měli jsme z toho radost a furt se to takhle jako nabalovalo a pak se to dostalo do fáze, kdy nás začaly poptávat třeba i firmy na produkty a tak, no, takže. No a co byste tedy doporučili někomu, kdo by se chtěl jako do svadeb pustit? V dnešní době ještě teda. V dnešní době, OK. Dneska je to celý takový složitější, protože spoustu těchhletěch eventů a takovýchhle příjemných akcí se ruší s ohledem na aktuální situaci, ale myslím si, že nic není nemožný a jestli někdo chce prostě zachycovat lásku, tak může, ale rozhodně bych doporučil začít na svatbě třeba nějakého známého nebo jako second shooter, protože na tobě jako nevisí tolik jako zodpovědnosti jak to říct slušně, no prostě když to posereš, tak nějakým způsobem se nic neděje, protože tam někdo druhý, který třeba tu zodpovědnost nese a který tu práci odvede jako kvalitně. Ale vždycky je dobrý jako čerpat z nějakých předchozích zkušeností. A nevím, no, nám třeba hodně pomohly taneční soutěže a plesy. Protože na tanečních soutěžích to je vlastně akce, kde se děje strašně moc věcí najednou a je tam hodně pohybu. A člověk se tak jako naučí prostě rychle ostřit a rychle pracovat prostě s tím nastavením. Nastavovat foťák, reagovat. Takže,
Takže to ti hodně pomůže, no. A proto, abys mohl fotit nějakou takovouhle akci, jako je třeba svatba, tak si musíš být plně vědomý, jak ten tvůj foťák vlastně funguje. Jak ho ovládat. A nesmí to být jako tvůj nepřítel, musí to být spíš takový jako nástroj, se kterým seš zžitej a máš to v ruce, no. Jako víš, co od něj můžeš čekat. Takže asi tak, nevím, jestli jsem odpověděl. A ty plesy jsou takový dostupný, to jako, jestli nějaký proběhnou, tak to mi přijde fakt jako hrozně dobrý trénink. Protože tam jakoby, tam i ty podmínky jsou většinou docela takový jako punkový, že tam i hrozný světlo, ale zároveň je tam jakoby tolik emocí a tolik se tam toho děje, že fakt jako člověk prostě jako se na tom hrozně dobře naučí. Jako může tam prostě tak jako nezávazně jít a prostě si fotit jako lidi na parketu nebo tak. Jako jasný, nemusí se tam jako úplně nějak jako mega angažovat a překážet třeba těm hlavním fotografům. No. To se nám taky stalo a není to úplně příjemný, ale jako člověk může si to jako zkoušet a hrát a jen tak jako nezávisle se do toho pustit. Asi jako to hlavní doporučení. Je prostě jako fotit a dělat a zkoušet a znovu a znovu a znovu. Jít fotit s rodinou, jít fotit s kamarády, prostě psy, všechno prostě, co kolem sobě člověk má. Já mám takový pravidlo, že každý den nafotím minimálně jednu fotku. I když to je na telefonu, i když to je prostě na čemkoliv. Já jako posledních prostě tak 5 let svého života mám prostě každý den nafocenou jednu fotku. A občas je to super a občas to je úplně garbage. Ale tady jde o to, že prostě úplně to mám jako... Je to takový jako trénink, stejně jako když chodíš do gymu prostě. Jo. To není zrovna náš příklad, protože moc do gymu nechodíme, ale všichni ty sportáci a ty fitness lidi a naši kamarádi, kteří jako hodně chodí, tak když prostě týden nejdou, tak na sobě cítí, že ten výkon poklesne. Tu prostě. A ty se potřebuješ udržovat v tom jako takovým kreativním prostě jako nasazení toho a vlastně musíš budovat ty svoje kreativní svaly pro to, abys mohl tvořit. No. Tak jo, asi tak, super. No. Jsme úplný poserové. Hele, Kuba už tady trošku nakous, kolik jste si vlastně řekli za svoji první svatbu. A mě by zajímalo, jestli jedete teda spíš ty balíčky, anebo jestli preferujete tu hodinovou sazbu, popřípadě si to střídáte podle klienta, nebo jak to jakoby vůbec máte nastavený. Jasný, tak můžeš začít klidně, jestli tam něco máš. Tak já vlastně jako to vnímám tak, že ty balíčky jsou docela fajn. Taky jsme to tak neměli vždycky. Vlastně je to jako věc, kterou si fakt zase to je jako všechno přichází tréninkem a jako myslím si, že zrovna ta naše cenovka je docela fakt jako dlouhodobá práce, protože vlastně k tomu, abys věděl, kolik se za něco můžeš naučtovat, musíš tak jako trošku to odhadnout, na jak dlouho to zabere. A to nezískáš jinak než tím, že prostě jako získáš tu zkušenost, že jo, ze který pak jako můžeš čerpat. A jako z naší zkušenosti fakt jako jsme si docela ověřili balíčky. Ono samozřejmě záleží jako každý focení je trošku jiný. Ale ty balíčky mi přijdou fajn, že je to taková jako jistota pro ty lidi. Přesně vědí, co očekávat, co jako... Co prostě... je součástí toho balíčku a... A co není. Mm-hmm. A co není součást balíčku. A právě jako u všech balíčků máme tam jako vždycky hvězdičku, že to je tak jako, že prostě se to může lišit třeba nebo tak. Ale je dobrý mít takovou tu orientační cenu, protože já fakt jako dřív, když jsem nevěděla, vždycky jako mě někdo psal, jo, já bych chtěl vyfotit tady prostě, nevím, dceru s balónkama a já. A chtěl byste fotit vevnitř, venku a tak a prostě jako... A fakt jsem si jako nazbírala to, co bych chtěl a pak jsem mu to nějak nacenila, protože jsem se řekla, jo, tak to by mi zabralo hodně, pak pronájem za studio, pak tohle a tamto. Jasně, a pak vlastně ten člověk se mi už nikdy neozval. Ztratila si na tom strašně moc času. Jo, a klientu, prostě jsem na tom ztratila hrozně moc jako klientu. A jako časem prostě jsem si se skládala, třeba teď to jako mířím zrovna jakoby na takový to jako rodinný, párový, portrétní a tak. Zrovna jakoby to mířím na tohle, protože tam je to jako dobrý prostě, že ty lidi vědí, do čeho jdou. A je jasný, že beru to, já se třeba hrozně inspiruju kadeřnicama a jako make-up artistkama a tak. Já z toho hrozně jako čerpám inspiraci. No. A i z toho jakoby, i z toho, jak oni dělají ten biznis. A třeba kadeřnice, si vím, že prostě když se jdeš jako ostříhat, tak prostě...
Mně se nelíbí, když kadeřnice účtují jako jinou cenu za to, že prostě, že máš dlouhý vlasy nebo krátký vlasy. Mělo by, nebo jakoby přijde mi to příjemnější prostě, když je jedna daná cena. A moje kadeřnice mi vždycky říká, že no, prostě jsou lidi na dlouhých vlasech, utratíš víc jako za materiály, takže tam proděláš, ale třeba pak přijde někdo, kdo má takhle krátký vlasy a nechá se obarvit, tak na tom vyděláš. Ale je to fér, že prostě ty jdeš k té kadeřnici, víš nějakou cenu a prostě toho se držíš. Jasně. A je to tvoje určitý trošku jako riziko, že na někom občas prostě ti to zabere víc času, protože jim to třeba nejde, nebo tobě to nejde prostě. A pak jako jsou lidi, kterým prostě se kterýma to jde hned a jdeš na půlhodinový balíček focení a fakt to zabere prostě půl hoďku, 20 minut a seš úplně v cajku. A jakoby to je zase jako můj osobní nějaký názor a prostě jako ze zkušenosti a jsem jako zastánce fakt jako balíčku, ale třeba když je to nějaká akce, tak je prostě dobrý jako úplně, no jako oni nevědějí, jak dlouho ti tady budou potřebovat, prostě ty řekneš, že máš prostě takovou hodinovku a čau. A možná ještě k těm hodinovkám bych se ráda vyjádřila, to je takový jako docela trik, jako na co jsem přišla já, nebo můj osobní systém je takový, že když fotím hodinu, tak vím, že většinou budu upravovat hodinu. Je to takový jako prostě fakt pravidlo, co jsem si tak jako vytipovala, že většinou to tak jako cca vychází. Takže když se už domlouváme na hodinovku, tak si říkáme tu dvojitou cenu s tím, že je edit v ceně. Jo. Protože ty vlastně jakoby, mně přijde zase hrozně těžký dokázat tomu člověkovi, jak dlouho si seděl za počítačem. No, protože to je prostě... Je to taky neuchopitelný jenom jo, vlastně. Jo. A radši prostě je lepší jako si říct tu dvojitou částku, protože díky tomu je to všechno jasný. Takže budeš fotit 5 hodin, budeš upravovat 5 hodin a ty věci jsou jasný. 10, no. Přesně. Takže tak. Ty jsi to asi docela dobře shrnula. Možná já bych ještě odbočil z té otázky a musím říct, že je vždycky lepší jako trošku jako over delivernout. Prostě, že řekneš něco, že dodáš třeba 50 fotek a nedodáš jich 50, ale dodáš jich 70. Jo. Protože ten klient pak jakoby nabide takovýho toho pocitu, že si udělal něco navíc, že jsi mu dal nějaký ten bonus a on je z toho vlastně jako nadšenej, takže tady se k tobě má větší potenciál se k tobě vrátit. No. Takže tak, no. Museli jsme si trošku změnit pozadí, protože tam začalo svítit slunce a náš produkční, čekejte, já vám ukážu našeho produkčního. Náš produkční to naštěstí zaznamenal a tak nás přesunul sem a teď sedíme tady. Další otázka. Hele, zůstaneme u těch financí a mě by zajímalo, jestli už se vám někdy stalo, že by vám někdo prostě na rovinu řekl, že jste moc drahý. A jak jste to řešili? A po případě, jak si takový začátečník tu cenu obhájí? Je to asi trošku těžší otázka, ale myslím si, že byste na to mohli ze svých zkušeností odpovědět. Jak začít s touhle odpovědí? Sakra, hledám teďka ty správný slova. Ještě jednou. Abychom ti odpověděli. Jako první by mě zajímalo, jestli vám už někdy někdo řekl, že jste moc drahý a jak jste tu situaci řešili. Jestli jste to focení teda nakonec odmítli, že to radši dělat nebudete pod tou cenou, anebo jestli jste to vzali a přistoupili jste na tu cenu, po případě jste možná našli nějaký kompromis. All the time. Ne, tak ty jsi na tu otázku možná dost dobře odpověděl i sám, protože vždycky je to o hledání nějakého společného kompromisu a o komunikaci s tím klientem, protože je víc případů. Buď to přijde zakázka, kde je nadefinovaný nějaký budget a na nás je se rozhodnout, jestli do toho jdeme nebo ne. To je typ zakázky, který je poměrně jednoduchý, protože to rozhodnutí stojí na nás. Jo. Pak je vlastně typ zakázky, kdy je připravený nějaký zadání nebo je určitý scénář nadefinovaný třeba pro tu tvorbu a naším úkolem je prostě říct, co bychom si za to vzali. Tam pak vznikají takový ty třecí plochy třeba s tím klientem, který špekuluje nad tím, jestli je to málo nebo moc. Stává se nám dost často, že ten klient je úplně v pohodě s cenovkou, nemá žádný problém, všechno se schválí, zaplatí zálohu, proběhne projekt, on je spokojený a pak nás poptává dál. Ale samozřejmě se nám stává i velice často to, že přijde klient, má nějaký jako požadavky. Úplně unrealistic požadavky, prostě chce... Takový ty mýmy, jakože client's expectations a client's budget. Přesně tak, chce Disneyland za cenu to, nevím,
autíčka prostě na ovládání, takže někde je to takový jako složitější, ale určitě se nám třeba i u příkladu svadeb hodněkrát stalo to, obzvlášť v této době, že nás někdo poptá a očekává třeba tu cenovku úplně někde jinde a často se stane, že ani neodpoví. A takový potom... to, že vám napíše nějaká Bára Nováková, že dobrý den, kolik stojíte, děkuju. No, to se jako stává často, že vlastně mají zájem o naší službu a pak následně ani prostě neodpovědějí, anebo reagujou s tím, že ta cenovka je pro ně moc v aktuální době jako velká, no. Ale vždycky je to o té komunikaci a o tom, co ten klient jakoby chce a co pro něj má tu hodnotu, protože někdo chce víc investovat třeba na svatbě do šatů, nebo do dortu, nebo do hostiny, ale my zase razíme tu cestu, že se snažíme klientům říct, hele, ten dort sníš, tu hostinu prostě sníš a jako za dva dny o ní nevíš, ale ty fotky máš na celý život a je to prostě, je to vzpomínka, kterou jako ti z těch fotek nikdo už nevezme prostě a snažíme se na to klást důraz a určitou prioritu, že a to... A taky vlastně ty klienty edukovat to... o tom, proč to vlastně tolik stojí, protože vlastně... Dobře, takhle převezmu. Že vlastně... Převezmi si žezlo. My jsme si to teď tak nějak jako spočítali a došli jsme k tomu, že jakoby schůzkování, plánování, odepisování na mailu, příprava techniky, příprava prostě auta, to, že vůbec musíš sednout a jet, prostě, že si vyčistíš techniku, že si to zbalíš všechno, že prostě jedeš na cestu, že tam seš na té svatbě, že edituješ, že zálohuješ, že importuješ, že exportuješ, že prostě, že to nahráváš na nějaký cloud. My jsme to tak nějak počítali a nám prostě svatba od A až do Z prostě zabere kolem 42 hodin minimálně, což je ranec. A právě se snažíme Ještě abych to možná doplnil teďka, tak 40 hodin se klasicky pracuje jako v normálním zaměstnání za celý týden. Takže je pravda, že 42 hodin dokážeme zvládnout někdy i daleko rychlejc, ale je pravda taky, že nepracujeme 8 hodin denně, ale někdy daleko víc, takže. A právě jako další věc u těch svateb je fakt jako důležitý, aby si ty lidi uvědomili, že třeba když jsou to vyloženě jenom svatební fotografové, tak z té svatby to je prostě obrovský kus jako výplaty toho člověka, ze který ten člověk pak třeba z toho musí jako hrozně dlouhou dobu žít. A teď je to přesně, jak říkal Kuba, je to na tom klientovi, jestli prostě chce profíka, jestli chceš prostě někoho, který prostě úplně to prožívá s tebou, který úplně prostě, který mu na tom fakt jako záleží, anebo prostě jestli jako prioritnější nějaký ňouma, který, a to taky, my jsme taky byli ty ňoumové, který vlastně, prostě fotili svatbu. Přesně, tady je to prostě jakoby o prioritách, o možnostech a prostě o tom, jako kde je ta hodnota pro ty lidi důležitá. Jo. No, mě by totiž ještě, já jsem si to musel napsat, protože mám paměť jak rybička. A zajímalo by mě, co byste poradili začátečníkovi, jak si obhájit tu cenu, protože myslím si, že s cenovkou jako ve všech asi žánrech fotografie dost lidí bojuje. Jak si to správně nacenit, popřípadě jestli existuje nějaký správný nacenění. A kor je to těžký pro ty začátečníky vlastně přehopnout se přes tu metu, tady to dělám zadarmo kamarádům a tady si u kamarádů začnu účtovat už. Tak já třeba osobně jsem v tomhle tom docela taková jako nekompromisní, že třeba fakt jako kámošům a známým fakt jako zásadně nedávám slevy, protože jsem si taky jako ověřila, že jakmile člověk jako začne dávat slevy, tak je to pak taková ta sněhová kulička, která prostě se začne kutálet a je větší a větší a už se nikdy nezastaví a ty lidi to pak jako ani neberou jako vážně, takže mě když fakt někdo jako napíše, prostě teď se nám nedávno stalo, že nám někdo jako hodně, který pro nás byl hodně důležitý stancování, nám napsal jako, že jo, že bych chtěla fotit a slevičku neumíme a my neumíme, gotta pay those bills. Přesně a právě jako ty pravý kamarády a ty pravý jako lidi, kteří mají jako srdce a mozek na správném místě, tak prostě si uvědomujou, že je to prostě potenciální tvůj chleba prostě a že jako z toho
prostě, že ti to zaplatí a lidi, kteří prostě očekávají, že budeš dělat všechno zadarmo, tak jsou to sviňáci. Tak promiň, jasně, no. Si to. U mě je vlastně jakoby ocenit tu tvoji práci a znaj tu hodnotu té práce a to je vždycky to nejdůležitější prostě. Zároveň Marina je v tomhle, jak říkala, nekompromisní a já s tím osobně někdy trošku bojuju, protože mám spoustu kamarádů, který mi třeba kdysi jako dohodili nějaký kšeft nebo mi nějak pomohli, tak já jim taky chci pomoct a taky jako bojuju vnitřně s tou myšlenkou, já si říkám, hele, tak to udělám prostě zadáčo, protože je to kámoš prostě, bude mě to sice stát nějaký čas, ale je to něco za něco. Takže nic není špatně. Někdy není vůbec špatně pracovat zadarmo, protože to, že pracujete zadarmo, může přinést spoustu dalších zakázek, který třeba dalšího doporučení, který pak bude jakoby profitabilní. Třeba jako pro nás zrovna jako v kariéře byl docela velký zlomový bod, když jsme vlastně jakoby, jsme fotili svatby a vlastně jako jsme to měli prostě tak jako, že jsme to moc neřešili a pak jsme prostě, já jsem vždycky hrozně zvědavá, tak se vždycky jako ptám, jako vlastně. Když jako no, jako mě zajímalo, kolik stály šaty a ježiš, ten dort byl tak dobrý a prostě vždycky mě to tak jako zajímalo. A promiň, důležitý tip, kdo se ptá, ten se dozví, takže se hodně ptejte. Jo, nevím, mě to prostě zajímalo vždycky a právě pro nás byl fakt velký zlomový bod, když jsme fotili svatbu a zjistili jsme, že naše služba, celodenní focení svatby, prostě 12 hodin, dva fotografové a my dva jsme stáli o 900 korun míň než svatební dort, ladies and gentlemen, opakuju, o 900 míň než svatební dort, takhle velký. No, prděla. A v ten moment jako se nám otočil celý svět vzhůru nohama a začínali jsme trošku jako zjistit, jak to funguje a jak to chodí prostě. A jako myslím si, že teď prostě jsme fakt schopni jako trošku pochopit víc jako ten obor jako takový jenom díky tomu, že prostě chápeme ten trh trošku víc, no. A je právě důležitý zjistit jako dobrý, kolik si bere ten jako, který je na místě, kde chci bejt. Ježiš, teď jsem to řekla úplně debilně, ale snad to pochopíte. Ty jo, hele, moc děkuju za vyčerpávající odpověď. Já jsem měl několik poznámek, který už jsem ale zapomněl, když jsem se chtěl připojit do vašeho dialogu tady. Jsi na nás houknul vždycky, no. Marina je strašně divoká. Tak jo, hele, předposlední otázka. Otázka číslo 4. Já si myslím, že svět je ve všem rozdělený na nějaký dva tábory. Buď je to, ať už je to ten ananas na té pice, o kterém jsme se teďka bavili, ať už je to kečup na těstovinách, nebo ať už je to prostě jíst rýži hůlkama nebo lžící. Tak stejně je rozdělený vlastně ten fotografický trh. Někdo tvrdí, že by si měl vybrat nějaký niš, nějaký obor, nebo nějaký žánr fotografie a tomu se 100% věnovat. A pak je ten druhý tábor, který tvrdí to, že bys měl přijmout každou zakázku a je to pro tebe nějakým způsobem výzva. To znamená, že když tě někdo poptá na focení psů, vezmeš to nebo ne, když jsi svatební fotograf, že jo? Jak to vidíte vy? Jsme docela taky hybridi, no. Tak. Abych se v rychlosti vyjádřil, zkusím to trošku rychlejc než na předchozí otázku. Myslím si, že nic není špatně a každý si může zvolit tu svoji cestu. Takže jestli chceš fotit jenom portréty, jdi do toho, buď v tom nejlepší prostě a dělej jenom to a když ti přijde zakázka na něco jiného, nemusíš to brát. Ale když se na to necítíš. Ale mně osobně se líbí cesta té výzvy, protože je vždycky dobrý jako kreativec umět prostě zpracovat ten content tak, aby to dávalo smysl prostě jak vizuálně třeba pro tebe, tak i pro klienta, aby to třeba následně pak nějak využil s tím, že z toho bude profitovat, nebo že se může nějak líp prezentovat, nebo něco takového. Aby to dával smysl pro obě ty strany. A mě osobně nebaví jenom ten proces toho vytvoření, jako toho, té fotky, nebo toho videa, nebo té grafiky, ale baví mě i proces té komunikace, jakože že hledáme tu společnou cestu k tomu, aby to bylo co nejlepší. A to ti vlastně kolikrát to, že fotíš jako třeba jenom ty portréty, tak ti to úplně neumožní, protože
je to strašně, nemusí to být stereotypní, ale může se stát. Ale může se stát, že to budeš dělat tak na běžícím páse a vlastně se zasekneš na nějaký svoji jako hranici, budeš úplně geniální, ale nebudeš se mít kam posouvat prostě. Ale to, že děláš vlastně tak nějak všechno, tak ti odevírá prostě obzory a můžeš se vyvíjet prostě v dalších odvětvích a v dalších žánrech, což je jako z mýho pohledu super, no. Je to poprvé, co mám plnou kartu z natáčení dneska, takže jsme vyměnili kartu, vyměnili jsme baterku a jedeme dál. A napili jsme se. Tak, abych pokračovala ještě předtím, než nám to chcíplo. Tak vlastně já díky tomu, že jsem jako vystudovala fotku jako na střední, tak jsem měla tu, ty ses teď tak dramaticky nadechnul, nechvíli. Tak vlastně díky tomu jsem jako měla možnost si vyzkoušet hodně jako žánru, jakože jsme měli furt nějaké cvičení, takže jsem si vyzkoušela od zátiší až po portrétu a úplně všechno a vlastně díky tomu jsem přišla na to, že fakt nenávidím zátiší a fakt nesnáším krajiny, ale jsem ráda, že jsem si to mohla vyzkoušet a zjistila jsem, že jsem to... A zjistila jsem vlastně, co se mi líbí a co se mi nelíbí. A přijde mi právě, jak říkal Kuba, dobrý, když máš jako víc věcí, protože nejseš na tom nějaké koupé fixovaný a můžeš jako prostě dělat to, co tě baví. Máš k tomu ještě co dodat, Kubo? Jestli níš nebo neníš? Jestli jsou nějaké zakázky, které posouváš dál, anebo jestli bereš všechno tak, jak to přijde? Jasný. To je moc dobrá otázka. Já vlastně... tak jak se ptal na začátku na to You and Me Hub Creative Studio, tady prostě co se snažíme jako tak nějak provozovat, když je zrovna hodně práce, tak v ten moment se snažím jako směřovat některé ty zakázky prostě na naše kamarády a posouvat dál všechno to, co nestíháme. No. Protože víme, že nám to udělalo takovou radost, když jsme začínali a někdo nám něco prostě poslal dál a víme, že to je jako hodně příjemný a boží pocit a jako rádi pomůžeme někomu, když můžeme. Přesně, když seš vlastně v momentě, že začínáš, máš jakoby, máš třeba už nějaké zkušenosti, tvoříš docela dobře, víš, jak to funguje, ale ty zakázky prostě nechodějí, tak jsi v takové situaci, jakože se nemáš úplně kam vyvíjet. Jasně, můžeš si tvořit sám pro sebe, ale každá ta zakázka tě vlastně jakoby trošku víc formuje a jako učíš se na ní nový a nový věci. A nám třeba taky takhle právě pomohl hodně náš kamarád Filip Ješke, prostě, kterýmu jsme shodou okolností asi, nevím, 3 roky nebo jak dlouho to je zpátky, fotili svatbu. A od té doby vlastně ne, jsme... Ne, počkej, to bylo ještě jinak. To bylo tak, že... Dobře, tak to řekni. To bylo vlastně tak, že on dával na Facebooku, že hledá nějakýho fotografa na akci tady v Liberci. A nikdo nemohl úplně, ty jsi byl pryč. Já jsem byl v Holandsku. Všichni prostě nemohli a já jsem byl prostě ten poslední... Ty jsi byl? Já jsem byla ten poslední ňuňánek, který tam zbyl, tak chudák už prostě neměl na výběr a někoho potřeboval, tak si mě vzal. A úplně do dneška na to nezapomenu, že to bylo prostě tady v libereckém starým výzkumáku a úplně to byla taková jako party, jakože nc a světla a skejťáci a úplně jako... Hlavně jako premiéra filmu prostě. Jo, Never Too Late movie. A... A to, tak jsem tam byla jako fotit a neměli za to nějaký úplně jako mega budget, ale prostě moc ráda jsem do toho šla. A vlastně já jsem nemohla spát, takže jsem jako do 5 do rána jsem dělala ty fotky a měli je hned jako hotový. A pak jako o pár měsíců později nám napsali, jako, že no, my se budeme vdávat a jestli jako prostě nám jako nechcete nafotit svatbu. A vlastně přesně to je zase ono, že jako s takový malinký věc, aha, už po tobě jedou, sorry, už po tobě jedou. Sorry bro. Že to je přesně jako z takových malých věcech se pak jako zase rozkutálí ta dobrá sněhová kulička, která pak jako ti přinese víc a víc věcí a je to vlastně jako, nám to přineslo hrozně moc, no. Snowball effect. Takže se snažíme tohle dělat i pro ostatní, který třeba mají potenciál a zatím nemají tolik zakázek. Protože vlastně ty lidi jako, jak se to říká, že ty lidi, co nejsou profi, tak prostě se tak jako schazujou a dělají si na schvály a profesionálové se prostě podporujou a pomáhají si.
a pro nás vlastně jakoby, nebo máme jako my dva takový trošku moto, že jako community over competition, že je prostě daleko důležitější a cennější vytvářet tu komunitu, než prostě si tady hrát na velký ramena a prostě, že já tobě a tobě budu konkurovat, protože prostě si myslím, že to není vůbec jako produktivní a není to jako hezký. To je hezký. Hezky jsi to řekla. Díky, brácho. Tak jo, hele, poslední otázka. Poslední otázka je vybavení, protože všechny zajímají peníze a gír. A předtím, než se podíváme na váš gír, tak mě by zajímalo, co mají dělat lidi, kteří nemají na novou techniku, to jsou ti začátečníci většinou, kde tam je to těžší, jakoby, protože co si budeme, jako ty elkový skla nejsou úplně laciný. Zajímá mě, jak k té technice teda přijdu, když na ní nemám. Jak jste to řešili vy třeba? Gear doesn't matter. Já jsem na tuhle otázku připravuji už tady 100 let. Ne, tak samozřejmě tady po světě a všude lítá taková klasická odpověď, že na vybavení nezáleží, ale já s tím můžu souhlasit, ale zároveň s tím i trošku nesouhlasím, protože čím máš lepší vybavení, tak tím víc můžeš posouvat limit té kvality toho produktu, který následně jako někomu prodáváš nebo pro někoho tvoříš. Takže určitě, když seš na začátku a nejsi v tom stavu, že bys prostě měl na drahý tělo, drahý prostě objektiv a celkově drahý vybavení, tak všechno to, co máš, je většinou tvůj telefon, který nosíš každý den v kapse. A to, že vlastně nosíš v dnešní době takhle silný nástroj v kapse, ti jako odevírá spoustu dveří, protože ty se můžeš naučit, jak vnímat světlo, můžeš se naučit, jak správně komponovat prostě a hledat si různý úhly, třeba přemýšlet nad tou fotkou tak, jestli fotíš třeba z podhledu, nadhledu, co to jako vyjadřuje a tak. Takže si myslím, že každý dneska tu techniku v uvozovkách má a může začít tvořit i na nějaký telefon, který má k dispozici. Ale určitě, jak jsi říkal, jak se třeba k té lepší technice dostat, tak existují různý rentály. Samozřejmě to není laciná věc, ale vhodný je třeba se dostat do nějaký situace, že máš možnost fotit nějakou zakázku a ty třeba ten gír nemáš, ale potřebuješ si ho někde půjčit, tak si vypočítáš nějaký poměr třeba budžetu a toho, co ti z toho třeba zbyde a kolik můžeš investovat do toho půjčení. Takže vždycky se dá najít nějaká cesta, jak si to vyzkoušet a prostě pak, pak proto jako bojovat a tvořit víc a víc zakázek, aby si to mohl dovolit a následně si to i koupit. No. Takže každý má ten svůj, to nejlepší vybavení, který máš, je právě to, co máš v kapse, no, nebo který máš k dispozici. Takže tak. A hlavně možná ještě důležitá poznámka je, že tenhle jako pocit nikdy nebude končit a vlastně člověk vždycky bude chtít jako víc a víc, protože to si myslím, že je taková jako vlastnost, který má každý fotograf v genech a vždycky si řekneš, já chci strašně moc tenhle objektiv a pak si ho koupíš a chceš ten další a je to prostě nekonečný koloběh a je důležitý prostě se jako zkusit od toho tak odprostit a říct si, já budu fotit takový hustárny, až budu mít tohle sklo a vlastně to není pravda, že prostě jakmile si to sklo koupíš, tak prostě budeš přemýšlet nad tím, co budeš chtít další a další. A přísahám, myslím si, že i ty nejbohatší a nejvíc hustácký fotografové na planetě, tak nemají to, co všechno chtějí a vždycky prostě bude tam taková ta jako úplně ta potřeba, že prostě chceš víc a víc. A jo, počkej, vem si to. Já jenom vsuvku, podívejte se na nás, my se tady předáváme stativ z ruky na ruku, ani nemám prostě na druhý stativ, abych na to položil ten mikrofon, že jo? No. A tyhle, ještě, promiň, abych se vrátila k tomu, co jsem chtěla říct, jo, že tyhle všichni úplně hustý fotografové, který vidíte na Instagramu, tak neměli vždycky L-kový skla. My jsme teď nedávno, jako úplně po, nevím, jak dlouho tvoříme, asi tak 4-5 let, prostě teďkon jsme měli takový mini výročí a prostě začínali jsme jako na těch nejlevnějších jako
objektivu, co se prodávají, a prostě jsme to neměli od jak živa, a prostě jsme si to taky odmákli a šetřili jsme a prostě jako hledali jsme ty nejlepší ceny a snažili jsme se to vždycky kupovat chytře a jako ujistit se, že je to prostě ta správná investice pro nás. A sice Kuba je trošku expert v tom jako impulzivně něco koupit, ale i tak vždycky v tom viděl nějakou hodnotu a nějaký smysl. A jak říkáš, no, ta nejlepší technika je to, co prostě máš. Možná ještě si řekla docela dobrou věc, že není jako vhodný se limitovat tou technikou, že si říkat a klást si takovou tu překážku toho, no, kdybych měl Redku, tak můžu natáčet tohle. Kdybych měl prostě Canon R5, tak můžu natáčet tohle. A myslím si, že je to strašně špatně, protože tě to jako limituje a brzdí tě to v té tvý tvorbě. Prostě... A říkáš si, tohle nebudu dělat, dokud nebudu mít tohle. Právě. A je to vlastně, můžu mluvit ze svojí vlastní zkušenosti, protože ten pocit ve mně, vevnitř vlastně furt tak nějak částečně je někdy, že prostě chci víc a víc a víc a ono... Je to normálka. Je to normální, že když si člověk koupí prostě oktávku, tak najednou chce Superb, a když si koupí Superb, tak najednou chce, nevím, prostě Porsche nebo Teslu nebo něco, ale otázka je, jestli to stojí za to, a je daleko lepší hledat jako tu hodnotu, tu prostě value v tom, co máš, než v tom, co jako máš prostě někde za 10 let třeba. Protože ta technika je jenom prostě štětec. Je to tool, je to prostě nástroj, který musíš využít, a je to jenom na tobě, jak ho využiješ, takže asi tak. To jste řekli moc hezky, ale my se teď půjdeme podívat na to, co používáte vy, jaký máte objektivy, foťáky a tak podobně. Tak jo, tak jdeme na to. A jdeme se na to fakt jako real life podívat. Jdeme se na to real life podívat, což nervózní. Tak to musím srovnat. Hele, tak jo. Ukaž, kým začnem? Začneme tady tím bordelem, co tu máte. My to vlastně máme rozdělený tak, že jako tvoje technika a moje technika, a nikdy jsme si nic nekupovali na půl, protože i přesto, že se máme hrozně rádi, tak jako vždycky chceme, aby ty věci byly jasný. A kdyby jsme se náhodou nějak nasrali jeden na druhýho, tak prostě... Jo, ty mě jako, se furt. No, takže tak. A, ale hlavně zároveň to máme tak, že si to půjčíme, si to půjčujeme, jeden od druhého vždycky. Takže třeba Manina měla můj objektiv u sebe rok a já jsem ho neviděl, takže třeba tak si to půjčujeme. Hele, tady to je třeba Sigma 35, 1.4, je to fakt super sklo, je to vlastně první sklo, který jsem si koupil, a bylo to první sigmový sklo, který jsem si koupil, a fakt mi jako udělalo dobrou službu. Následně jsem pak investoval tady do Sigmy 24 1.4, která patří do kategorie Artový scale od Sigmy. Je to taky super, dělá to úplně krásný fléry a moc mě to baví. No a pak tady máme tohohle bísta obrovskýho, to je 85 1.4, kterou jsem kupoval nedávno. A je to fakt jako parádní sklo, prostě je to huge. A je to moc ostrý a moc se mi to líbí a rád to využívám. Sice to něco váží v baťohu, ale tu cenu za to rád jako zaplatím. A od koho jsi to kupoval? Mě by mě zajímalo. Ale kupoval jsem to od Péti Dudáka. Strakonickýho. A vůbec bych se jako nebál kupovat nějaký bazarový sklo, protože zrovna Péťovi věřím, že je to jako v suprovém stavu, a fakt jsem na to i předtím fotil a moc mě to bavilo, no, takže asi tak. A jaký jsou těla, na který oba fotíte? Oba tak. Fotíme na R-ka, kanoňácky. Tady ti to můžu ukázat. Canon EOS R je to vlastně první bezrcadlovka, no, není to první bezrcadlovka od Canonu, je to první full-frameová bezrcadlovka od Canonu, a je to jako super věc. Fakt, já jsem dřív fotil na 5D Mark 4, vidíš, full-frameový senzor. A já se to pak střihnem B-roll. OK. A to a jako extrémně mě to baví, protože to ostří fakt rychle a je to spolehlivý. Na video to není zas tak jako dobrý, ale taky se s tím dá něco málo vytvořit. Ale primárně na tu fotku jako to splní všechny naše očekávání, takže to je tak. A co ty, Manina?
Tak, a co ty fotíš primárně teda? Já jsem docela jednoduchá v tomhle tom, já vlastně taky fotím, nech toho, já taky fotím na R-ku a vlastně toho jsem si tady nastavila tak na flex, ale fotím vlastně na 24-70 2.8 od Canonu. Úplně ňuňásek, boží sklo, fakt jako tohle sklo jsem chtěla asi, nevím, 3 roky jsem se na ně těšila. To je takový jako moje sklo na všechno a když jako mi to nestačí, tak si beru tady ještě svoji padínku. Jako s tím sklem vaří i polívku. Pak tady mám 85, kterou teď jsem dlouho nepoužila, ale mám ho jako takový prostě záložní sklo. 2017 MacBook Pro. Plánuješ upgradeovat? Jo, už jako já nechápu, jak ten notě se furt naživu, ale už jako začíná docela brečet. Už mi to hlásilo jako výměna baterky servis a když jsem zjistila, že výměna stojí 12 000, tak jsem řekla, že radši ještě počkám. A my jsme se několikrát bavili s váma s obouma. Mm-hmm. Jsme se bavili o úložišti. Jak jste na tom teď? Jo. Protože já na to plánu natočit video a zajímalo by mě, jak to máte vy ohledně úložiště. Já jsem to tady vytáhla, jak to řešíte? Na flex. Vlastně, tak tady je docela jako dobrá ukázka. Prostě tady mám hrozně moc jako SDček. Tady tyhle SDčka jsou jako, to je úplně, když už mi dochází všechno, tyhle SDčka jsou takový nespolehlivý, že trošku zloby. Ale mám je tam kdyby náhodou. A tady mám prostě pár dalších jako SDček a vlastně po každý tu kartu jako formátuju a tady mám prostě, dřív jsem měla tenhle, ten Lacy jako disk, takový ten úplně hrozně famous, který všichni používají. A teďka jsem si koupila tuhle jako novější verzi, která jako prostě taková víc jako mini a nevím, jako přijde mi to úplně stejný, nevím, já to moc jako nerozumím tihle s tím nějakým jako diskům, ale Kuba mi řekl, že to je dobrý, tak jsem si to koupila. A jakoby nevidím žádný jako rozdíl, jenom prostě, že tohle jako o dost dražší než tohleto. A vlastně všechny fotky zálohuju, že mám na to takový prostě externěk, takže vždycky všechno jde sem a pak ještě sem. A takže tohle máme jakoby primárně na RAVy a vlastně pak co se týče upravených fotek, tak používáme PicTime a je to prostě takový systém na odevzdání fotek a zároveň to je jako pro nás takový backup úplně všeho a je to úplně úžasný. Zálohujte svoje fotky, nikdy nevíte, jak moc vám to může zachránit prdel, fakt člověk, dokud se mu to neposede, tak nezačne zálohovat a jestli to potřebuješ slyšet, tak zálohuj svoje fotky, protože pak všechno přijdeš jako manína a budeš úplně zatrapáka. A ty seš na tom jak? Slyšet každý, já mám taky pár disků, mám jich teda ještě hodně doma, protože tady nemám všechny, mám tady jenom pracovní, ale ještě tamhle se podívej dolů, na bordelu, tam je spoustu disků taky. Disk. You and me hub, no. Takže koukám, že už to řešíte docela poctivě. Řešíme to poctivě, už jsme se poučili a snažíme se právě zálohovat co nejvíc. Já mám teda doma ještě takovou jako nasku, do čeho všechno jako ukládám a je to super, no. Takže tak, no. O. Zálohujte. It's all the same, like some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, but you won't take the blame. Even when you are blowing up. Oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save enough. Oh my, you're my broken love. So come on, let me show you. Se loučit. Jo, aha, těšilo mě. See you again. Počkej, tuhle, ne? Počkej, mám tu bolavou ruku. Ne, fakt mě tak to jenom může. Takhle za to, za prstík. Počkej, covid. Pusinky, čau. Okay. Tak čau. Ne, sada, fakt bych se plácla. Fakt bych si plácla. Já tě objím. Tak jo, to je všechno, co máme, my zvedneme. A příště přijďte na sleepover. Jako,
Tak jo, a to je všechno. My jsme do Prahy dorazili nějak kolem 10. večer a já už jsem ani neměl chuť ani náladu vůbec dotáčet nějaký závěr, takže ho dotáčím teďka. Podobný videa bych chtěl dělat i v budoucnu, ale chtěl bych tu produkci posunout zas o level výš, protože tady to byl totální punk, ale myslím si, že tu hodnotu nebo to value to předalo docela dobře. Doufám, že jste si z toho něco taky vzali a my se vidíme v příštím videu. Mějte se krásně a zatím čau.